dámy a páni, Jan Grau. Dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Mám dobrou zprávu na začátku. V Liberci u soudu je celá krajská vláda. Včetně hejtmana Prej. Měli nějaký problémy s těma dozorčíma radama, kde brali odměny v době, kdy už je brát nemohli, tak se dostali do střetu zájmu, který už v té době platil, ale je to takovej dobrý počin, že i když jsou to tedy krajiští úředníci, tak pro ně začíná platit zákon jako pro každýho. Horší zpráva je to s tím fotbalem. Pokud jste to viděli, kde se pomlátili na tom zápase a bylo to opravdu nebezpečné, ale já jsem pak koukal, že ona řada těch opatření na to, aby se to nedělo, už v zemi je a platí. Ostatně to my máme v řadě oblastí, že zákony na ně máme, ale my to s nima nějak neumíme. Takže i na tom fotbale oni mají soudní síň, že by je mohli soudit přímo tam, ale oni prý jsou často opilí, čili jsou nespůsobilí na to se účastnit soudního jednání. Na to zase zákon, že nemůžete soudit ožralýho. To, že to je v rozporu se základní listinou práv a svobod. Takže my máme ten problém s těma zákonama, jak je uplatnit, a pak je tam ještě druhý, si myslím, velký problém. Vy, když chcete bojovat za to, aby na fotbalových zápasech se lidi chovali slušně, aby tam byl nějaký řád a podobně, tak to vyžaduje určitou odpovědnost, ale taky důslednost, vlastně takovou odvahu. Za to vám nikdo prachy bokem nedá, že se o tohle budete snažit. To tady v Praze město stáhlo v tichosti z webu všechny smlouvy a zakázky, které mají být povinně nebo měly být veřejný, a všechny v tichosti zmizly. Proč? Za to prachy bokem dostanete.